Dáte se ti tady víný a vítám vás u dalšího dílu mé Let's Play série z hry Civilizace 5, konkrétně našeho amerického tažení za pana Washingtona. Je to už 18. díl, v minulém díle se nám podařilo, kde to máme? Tady se trochu odzoomneme. Dobit po dlouhém obléhání Madrid a v dnešním díle se teda vrhneme na Barcelonu, doufám, že i na Kordobu a uvidíme, jestli stihneme i Jakutsk, bývalý ruský město, teď pod španělskou nadvládou. Ale ještě předtím, než se to pustíme, chtěl bych vám něco ukázat. Trochu jsem hrál za kamerou, zjistil jsem nějaké informace a zjistil jsem docela nepříjemnou věc, že ve třech věcech, ve třech oblastech vzdělanosti ve vojsku a ve výnosu plodin jsou na tom nejlíp tady Peršané. A když se na to podíváme, Peršané jsou lehce nad náma ve skore a myslím si, že měli bychom s tím zatím začít dělat, něco dělat, protože vypadá to, že se mi daří na tady tom jejich obřím ostrově, na spíš poloostrově. Když to tady sdílu s těma Babyloněnama a s Římanama. Ideálně bylo, kdyby se dostali nějak Perzii do války, ideálně asi s Římem, protože Řím je taky celý dobrý. A i když skoro není tak dobrý, koukám. Nebo ideálně by se poprali teď do Vrvní, aby jsme mohli mi stoupat ve skoro nahoru. Takže na to bychom se mohli trochu zaměřit, ale teďka teda se mrkneme na tu válku s tím Španělskem. Tady kontrolujeme moře, což nám dává docela velkou výhodu. Máme tady ponorky a lodě. Tady máme nějaké fregaty, můžeme se vylepšit na torpédoborce. Což asi teďka dělat nebudem. Myslím, že není potřeba. Tak, teď si to nějak hlídáme. A teďka teda začneme stavovat ty armády z vrchu. Koukám, že tady... Myslím, že máme převahu na moři i na zemi, na souši, protože tady koukám jeden kanon a jinak nic. Druhý kanon, nějaký mariňáci tady dole, pěchota. Takže já si klidně můžu troufnout a stoupnout s tím kanonem někam sem. Tak, další kanony sem. A... Ale bych potřeba, abyste se vyléčili. Jo, ti se asi léčí, jo. Generála pošleme radši trochu víc zezadu. Ty si můžeš s tím i rozložit, paráda. Tak, a to asi budeme přiloďovat. Nebo ne, stoupneš si sem a pak se dostaneš níž. Tak, tady máme tank, který nám jede na posilu, to je dobře. Tady je vylidíme u Madridu. Tak, ty nám tady staví koleje, tak pokračuj. A... Další kole. Tak, ty hlídko ještě tady u Kordoby, takže... Tady zůstaneš, ty nic. A můžeme jít směle na další tah. Na náš už 344. Jinak za kamerou jsem obnovil všechny smlouvy o prodeji surovin, takže já jsem teďka se surovinama docela... Máme to hlavní a jinak vyvážíme docela hodně, prodal jsem to hodně mým přátelům. Jak zatím je to vlastně Babylon, Mongolsko a Rusku jsem prodal hodně. Prodal bych i Dánům, ale ty vůbec nemají za co utrácet, nebo spíš co utrácet. Takže tak. Tak, zvolit výrobu, Kodaň postavila, stáje. A viděl bych to na stadion. Tak, myslím, že tím můžete už rozložit a pálit. Tady koukám, naše lodička to dostalo, takže se stáhne k opravám. Tak, ty nic. Sun Tzu, výjimečný generál. Taky typický americký jméno. Tak, když tě rozložím tady, tak můžeš taky pálit, že jo? Super. Tak, a vy se dostanete k městu, abyste mohli obsazovat. Krása. Tak, vystavíte koleje. Tady škoukám se všude, takže půjdete sem. Krása. Cpa Kordoba, není to nějaká posila pro Kordobu, vypadá to, že ne. Španělé asi... Aha, se skupené jednotky. Ale já tady odstartujeme zlatý věk. Proč ne? Generálu máme dost. Tak, někdo španělský, jo? Co to je? Barbarská karavela, potopena.
Ty nic, další tah. Možná Barcelona by už v tomhle kole. Snad tady ti naši mariňáci přežijou, naše pěchota. Dostala dobrý damage. Tak, tady máme hnedka nějakou lodičku. Kterou okamžitě potápíme. A tady další španělská karavela. Bum, potopená. Sice ve vodách nebo Sibirsku, ale Rusům to snad vadit nebude. Tak, co to tady máme? Jo, tohle, aha. Dobrý, tady to prozkoumej. Tak, mám další tanka. Šup s ním na vodu. Tak, a ty už asi nemáš pořádně co stavět. To už vůbec nemusíš, protože žádný naše město nedotáhne. Takže se tím můžeme krásně zbavit a získat nějaký penízky. Konkrétně 6 za tah, to je hodně. Tak, trošku se to zastřílíme. A teoreticky super. Vytvoříme. A ne, a sakra. To jsem asi neměl dělat. Spadli jsme do nespokojenosti a do devítky, to je celo hodně. Kouká, to je možná vylepšený, takže to nic s tím dělat nebudeme. Ty, já jsem to neměl anektovat, to je špatný. Soudní dvůr. Kolik tady bude ještě trvat dlouho ty nepokoje? 12 tahů a tady 16. To je špatný, to je špatný. Teď nevím, jestli budeme schopni dobít nějaký další město. Určitě se to pokusíme, ale po těch kolejích jdeme hodně daleko. Tak, teda taky pojednou Cordoba vypadá žilené popolem. I když to není špatný město, tady jsou rudy zlata. Je tady železo. Asi si Cordobu necháme, ale budeme ji nechat, aby nerostla. Aby byla malinká, jenom aby prostě jsme tam měli ty věci tady. Tak, my jsme na demografii, jestli jsme stoupili někde. Tady jsme spadli v uznání. Ou. Spadli jsme do nejhoršího. Z nejlepšího do nejhoršího. Správa, mě se tohle zajímá. Tak, v New Yorku můžeme postavit. V New Yorku asi nic stavit nepotřebujeme, spíš bych chtěl něco na spokojenost. Nebo podpořím naši armádu pro boji s Babylonem nebo s někým takovým. Torpédoborec. Tak, vlastně to bude další tank. Torpédoborec. Super, zatím nám to jde. Akorát jsem teda čekal, že spadám až tolik do nespokojenosti. Tak, Dánsko nás nemá rád už hodně dlouho. Ale můžu se to sami. Oni začali tu dlouhou válku s náma. Tak, přesouváme to tady a možná dostřelím tady z toho vršku. Tak, ty myslím, že taky nejsi potřeba. Ty tady pořád lítkuješ, nic se tady neděje. Tak, dostav ty koleje. Proč mám tady na kopci farmu? To jsme nepostavili mi, že ne? Moment, tady jsou koleje. Aha, jsou. Nahoře taky. Důle taky. Ty už jsi vlastně taky k něčemu. S Bohem. Ty 250 jsem zatáhl, to je krása. Čekat, tady jsme možná mohli posunout do našich vod a opravit tě. Ty se radši schovej do hlubších vod, ať tě nevidí, má milá ponorko. Tak, barbaři, ty nás nezajímají. Ty umři.
Nic, ty se teda vyléč. Dáme ti nějaký výcvik. Tak. Tady by to chtělo něco. Dobře, tak školu. Ale nový město Ištar. To je postavený kvůli tady jedným rybám. To není moc. Koukám, Rusové se tady nějak rozmáhají na tom severu. Moment, tady mám tanka, tak ho povýšíme. Dělostřelectvo. Pochod. Jednotka každý tak léčí. To je dobrý. Tak, dáme si bombardování. A jdeme na to. Spustíme tady útok na Cordobu. Ty, tady to mám tak málo, ne? Připadá. Tady k nám jde naposledy tank. Tak, ty se taky léčíš. Jo, aha, tady jenom jeden padl. Pěchota ho zničila, to je škoda, škoda, škoda. Tak, právě se mi stal nějaký error, smazal se mi na telefonu čas, nevím, jak je to možný, takže tenhle díl budu těžce odhadovat. Viděl bych to ještě tak na dva tady, minimálně. Tak, tady se nikdy nic neděje. Ty jsi si svoje taky odpracoval. Jen doufám, že jsem někdy ty kole nenechal, nebo nevynechal. Takže Barcelona taky naše. Nebo ukončíme díl, až dobijeme Cordobu a to bude úplně asi ideální. Výjimečný obchodní ve Washingtonu. Prásk, prásk, prásk. Tank se vylodí hnedka vzadu. Tak, kde se nepracuje? Co mi obchodní dát za zlatý věk? Dáme zlatý věk, nepotřebujeme další manufakturu. Tak, ale mám hodně peněz, přemýšlím. No, asi nejde koupit ten soudní dvůr. Co se teda koupit za budovy, aby jsme se zlepšili? Nic moc. Čekat, ale v nějakém městě v Almaty by se dala určitě něco koupit. Opera, kasárna, no nic moc. Tak co ten tank, když dobije to nebo nedobije? Nedobil? Nevadí. Tak všichni tahu. Cordoba bude naše. A Španěle tak budou odkázáni, tuším, na poslední město, který si navíc vypůjčil od Rusů. Tak, nikde už jinde Španěly nevidím. Elektronika, paráda. Super. Tak si to prohlédneme. Ještě nejsou úplně špatný věc, tady může být i to kadidlo, to tady se dá rozrůst určitě. Tady město, raz, dva, tři, jo, si myslím, ještě dosáhneme. Máme tady dva obyvatele, to nebude moc špatný, já si myslím, že to anektujeme rovnou. A minus 17. Jenom dva tahy, to je dobrý. A tady to vlastně vždycky asi podle toho, kolik je tam těch zůstane těch obyvatel v tom městě. Tady zase zůstalo 16 lidí a bylo to 16 tahů. Už to chápu, naučil jsem se zase něco nového. Doufám, že i vy. A já už teda tenhle díl ukončím. Bohužel úplně přesně nevím, jak jsem na tom časově, takže se omlouvám, pokud je ten díl moc krátký.
A doufám, že se vám to líbil. Pokud ano, nezapomeňte zanechat like nebo odběr, kdo ještě nemá, abyste věděli, jak tahle série celá dopadne. Tady za pana Washingtona už se nám to naše říše krásně rozrůstá. Dokonce v bodech jsme první, to si všimá až teďka. A dokonce hry podle tahů zbývá 151 tahů, což je ještě hodně, to se dá stihnout opravdu spousta. Hlavně se mi zdá, že když se podívám na tu demografii ještě jednou, tak ve vzdělanosti Perzie je hrozně daleko. Já se bojím, aby neudělali projekt Apollo a neodletěli do vesmíru a tím nevyhráli hru. Takže si budu muset teď asi na nějak došlápnout, tady na tyhle kluky, červený, který to mají opravdu hodně a bude to pro ně těžký. A to až nějaký další dílech, takže jo, takže se mějte hezky a nazár!